Dobrý den, milí diváci, jsem ráda, že vás mohu přivítat u rozhovoru týdne. Vítám tady také mého hosta, paní Gabrielu Bartošovou ze Sdružení obrany spotřebitelů Moravy a Slezska. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Kdo z nás by se netěšil na letní dovolenou, možná se už blíží každým dnem, tak pojďme si říct, jak si vybrat správně dovolenou a přitom nenaletět. Na dovolenou můžeme vycestovat prostřednictvím cestovní kanceláře či agentury. Už tady se nabízí možný problém, protože mám ten pocit, že každý měsíc nám nějaká ta cestovka krachne. Tak pojďme si říct, podle čeho vůbec vybírat cestovní kancelář. Tak samozřejmě klienti by měli v prvé řadě dát na doporučení svých známých, popřípadně samozřejmě na svou vlastní osobní zkušenost a využívat služeb cestovních kanceláří, které znají, protože vlastně mediální jakoby reklama či vlastně známost té cestovní kanceláře nezaručuje, že kancelář nekrachne. Samozřejmě povinností je u každé kanceláře, cestovní kanceláře, aby měla uzavřené tedy pojištění proti úpadku, kdy klienti si mohou vlastně platnost té pojistné smlouvy ověřit u dané pojišťovny a taktéž cestovní kanceláře jsou povinné na požádání předložit certifikát platnosti tady tohoto pojištění. A měla bych se zajímat o to, dokdy ta pojistka platí? Určitě samozřejmě, protože v případě, že pojištění nebude platné, tak nebude krytá ztráta v případě krachu cestovní kanceláře. Samozřejmě je také nutno si uvědomit rozdíl mezi cestovní kanceláří a cestovní agenturou, protože cestovní agentury pouze nabízejí, teda v převážné části, nabízejí zájezdy jiných cestovních kanceláří. Takže co je pro mě výhodnější? Vybrat si dovolenou přes cestovní kancelář či agenturu? Můžete využít obě dvě služby, samozřejmě, ale cestovní agentura je vám povinná předložit certifikát té cestovní kanceláře, přes kterou pojedou. Protože agentura nemusí mít pojištění proti úpadku. Samozřejmě, ano. Výborně. Takže při výběru bych se neměla zajímat pouze o cenu a destinaci, ale měla bych se také zaměřit na jméno a historii cestovní kanceláře. Samozřejmě. Všimla jsem si, že cestovky uvádějí často velmi lákavé ceny, které však nezahrnují tisíce koruny za poplatky na letištích. Tak není to na nás občany podvod? Podvod to není, ale cestovní kanceláře mají povinnost uvádět v případě, že se je možnost nějakých zvýšených poplatků, co se týče letiště, tak by to mělo být uvedeno ve smlouvě, neboť ve smlouvě by mělo být uveden veškerý obsah služeb, které nabízejí. Novým občanským zákonem došlo ke změně, že cestovní smlouva vlastně nemusí být uzavřena písemně, ale cestovní kancelář, tedy ten provozovatel toho zájezdu, je povinen vystavit písemné potvrzení, které bude obsahovat veškeré ty náležitosti, jednak vlastně název té cestovní kanceláře, samozřejmě i taktéž toho klienta, destinaci či další podstatné informace, jakým způsobem má uplatnit práva zvat, popřípadně, co všechno je obsahem smlouvy. Na to by si měli klienti dávat pozor, protože například v případě, že mají zájem být ubytováni na pokoji s výhledem na moře, je nutnost tuto informaci uvést. Písemně do smlouvy. Ano. Buď do smlouvy, anebo do toho potvrzení. Když tedy nejsem spokojená s těmi službami, přecházíme k reklamaci. Podle vás je lepší to reklamovat přímo na místě u delegáta, anebo ku příkladu si nafotit ty nedostatky a pak je předložit při návratu v cestovní kanceláře a hlavně dokdy? Tak všechno, co jste řekla, tak to musí učinit. To znamená, v případě, kdy je vada, například dostane špatný pokoj, tak jako první zajdu za recepčním, popřípadně vedoucím toho hotelu a požádám tedy o jiný pokoj. V případě, že vám nevyhoví, tak samozřejmě okamžitě bezodkladně oznámit vadu delegátovi. Delegát je vlastně povinen tuto vaši reklamaci vyřešit na místě. V případě, že tak neučiní, protože třeba není ta daná možnost, tak klient má samozřejmě nárok na slevu, na odškodnění. Takže postup je takový, že se píše s delegátem protokol o vadách. Samozřejmě vady si je nejlépe nafotit, nahrát, taktéž se spojit s dalšími
ubytovanými poskytnout si vzájemné svědectví. Mm-hmm. Tady toto všechno, následně po dovolené, kdy se vrátí zpátky, tak písemně sepsat reklamační protokol, popsat veškeré závady, přiložit tady ten protokol sepsaný s delegátem, taktéž fotografie přiložit a veškeré relevantní dokumenty a reklamovat u cestovní kanceláře. Je tam ale stanovená lhůta, a to do jednoho měsíce. Jinak jim soud to jejich právo nepřizná. Taktéž vlastně jsou ty vady různé a v případě, že vada je tak podstatná, že nelze pokračovat v tom zájezdu, tak jim provozovatel musí zajistit cestu zpět, a v případě, že se tak nestane, tak samozřejmě může na vlastní náklady, a které bude posléze vymáhat po cestovní kanceláře. Takže určitě veškeré paragony, veškeré lístky, které s tím souvisí, tak schovávat, nafotit a přiložit k reklamaci. A co lidé nejčastěji reklamují? Zážitky, protože mají samozřejmě od nového občanského zákona mají právo na to, aby vlastně uplatnili náhradu újmy za narušení dovolené. Tam se právě jedná o to, že když vám nějaký zážitek, který máte s tou cestovní kanceláří, zkazí tu dovolenou, tak má klient právo požadovat újmu v penězích po cestovní kanceláři, ale musí se jednat o závažné porušení. To znamená, že například klient onemocní salmonelou nebo bude ubytován opravdu v místě, kde, které není shodné se smlouvou. Takže má právo i tady toto reklamovat. Může cestovní kancelář zvýšit cenu již zakoupeného zájezdu? Ano. Zákon jí tady tu možnost dává, ale samozřejmě je to omezené určitými pravidly. Tedy může cenu zvýšit, ale nejpozději do 21. dne před začátkem dovolené. A to pouze z důvodu, kdy dojde ke zvýšení cen za pohonné hmoty, popřípadně letničních poplatků a takových. Takže být na to připraven. Ano, ale musí to být uvedeno dopředu ve smlouvě. Na tom se musí dohodnout. Pokud to tak nebude, tak nemá nárok na zvýšení. Krach cestovní kanceláře není příjemnou záležitostí, bohužel se to někdy stává. Pojďme si říct postup, co dělat, když cestovní kancelář krachne během dovolené či před odletem. Tak jak už bylo řečeno, cestovní kancelář má zákonnou povinnost uzavřít pojištění proti úpadku. Tady toto pojištění právě kryje tyto situace, a klient, který byl poškozen cestovní kanceláří, má možnost teda uplatnit nároky u pojišťovny. Podmínky už budou konkrétně dle konkrétní pojišťovny, se kterou má uzavřená ta cestovní kancelář uzavřené to pojištění. Takže víceméně potom se otázat, jakým způsobem postupovat u té konkrétní pojišťovny. To znamená, když budu v zahraničí, tak mám od jedné vlastní pěst? V zahraničí vám musí zajistit tedy odvoz zpátky domů. V případě, že se tak nestane, tak samozřejmě mohou na vlastní náklady a posléze uplatnit tyto náklady u pojišťovny či v souvislosti. A když ta cestovka krachne před mým odletem, tak zřejmě předpokládám, co nejdříve nahlásit tu pojistnou. Samozřejmě, ano. Takhle postupovat. Velkým hitem v poslední době je dovolená na splátky. Tak podle vás je to rozumné? Tak to už je subjektivním pohledem každého toho konkrétního člověka, takže já osobně bych na dovolenou na splátky nejela, ale samozřejmě chápu, že spousta lidí si nemohou nákladné dovolené dovolit, a proto využijí tady tyhle ty služby, tyto možnosti. Moře je lákavé, zdraví prospěšné, takže není se čemu divit. Napadá vás v praxe nějaký případ, kdy si klient přivezl opravdu nepěkný zážitek? Tak samozřejmě ty případy tady jsou, ale jak říkám, je potřeba veškeré ty vady a ty nepříjemné zážitky nahlásit té cestovní kanceláři a do toho stanoveného termínu, tedy nejpozději jeden měsíc. Jak je to se spožděným letem? Máme nárok na nějakou kompenzaci a kdy? V případě spožděného letu samozřejmě je to odvíjeno od spoždění, které trvá 2, 3, 4 hodiny.
taktéž je to odvíjeno od délky letu. Má nárok klient na poskytnutí péče, to znamená občerstvení v případě, že je teda to prodlení delší a přesahuje přes noc, tak taktéž náhradní ubytování. Dále má klient právo na vrácení ceny letenky a nebo taktéž na finanční kompenzaci v případě, že mu tím vznikla nějaká škoda. Jak je to s cestovním pojištěním, dejme tomu v rámci Evropy, je opravdu nezbytně nutné? Cestovní pojištění bývá součástí těch zájezdů, kde ale bohužel většinou je v základním balíčku, který oni nabízejí, a proto doporučujeme klientům se pojistit, neboť se může opravdu stát a stávají se úrazy a ty náklady, které jsou v zahraničí, sahají do 100 tisícových částek. Takže se vyplatí přihlásit. Rozhodně. Co když v den odletu přijde nemoc, která nám neumožní odjezdu? Jak postupovat? Zákon dává dvě možnosti. Klient může odstoupit od smlouvy, ale bohužel musí počítat se sankcemi, které samozřejmě musí být dopředu sjednané již v té smlouvě či v tom potvrzení o uzavření té smlouvy. A taktéž klient může využít to, že nabídne tu svou dovolenou náhradníkovi. Ano, vlastně dovolenou tu smlouvu o té dovolené postoupí třetí osobě. Tady je to sice zákonem omezené, že to musí být v době minimálně 7 dnů před začátkem dovolené, ale pokud je ve smlouvě uvedena kratší doba, je ta možnost si přímo ve smlouvě vymínit, že v případě, že budu nemocen nebo nemohu odcestovat, tak postoupím tu dovolenou někomu jinému. Samozřejmě musí být informován o tom provozovatel té cestovní kanceláře. Další nepříjemnou záležitostí jsou ztracená zavazadla. Jak postupovat v tomto případě? Tak v případě, že se zavazadla zpozdí, poškodí či ztratí, tak samozřejmě v prvé řadě sepsat protokol přímo na konkrétním letišti. Tento protokol vlastně vám bude sloužit také posléze jako doklad, kdy budete uplatňovat vlastně reklamaci přímo u prodejce či provozovatele toho letu. Tam je stanovena lhůta do 21 dnů od navrácení toho zavazadla v případě, když je zpožděno. Každopádně klient, který ztratí zavazadlo či se mu zpozdí, tak je najednou bez prostředků. Nemá oblečení, nic. Zákon samozřejmě dává tuto možnost, aby klient si veškeré potřebné hygienické pomůcky a základní oděvy zakoupil a přitom tyto účelně vynaložené náklady potom uplatnil v rámci reklamace. Zde je vlastně limitováno částkou, kdy je to cirka 33 tisíc korun českých. Do této výše tedy má možnost uplatnit náklady, které mu tím vznikly. V případě, že zavazadlo má daleko vyšší hodnotu, než je tato, doporučujeme uzavřít pojištění. Paní Bartošová, děkuji vám za rozhovor a budu se těšit na další setkání. A vám, milí diváci, pokud třeba právě teď vybíráte dovolenou, tak přeji hlavně šťastný návrat domů.